Kdybych byl ďáblem, mojí první obětí by byly děti. Od chvíle, kdyby opustili matčino drahocenné lůno a narodili se, bych je vedl k tomu, aby rasové rozdělení považovali za normu. A nepřestal bych, dokud bych je nezbavil nevinnosti. Rozděl a panuj. Je to nejstarší trik z knihy Genesis a během jejich dospívání bych pokračoval ve své infiltraci. 12 let bych jim kradl srdce a mysl. A říkal tomu vzdělání. Kdybych byl ďábel, mou další obětí by byly ženy. Přiměl bych staré, nedotknutelné muže, aby ovládali ženská těla a práva. Jak lépe proklít Boha, než s neuctěním samotných nositelek života. Když už mluvíme o Bohu, kdybych byl ďáblem, pokud jde o náboženství, sestavil bych svůj plán dokonale. Dovolil bych vám uctívat Ježíše každou neděli a v ostatních 6 dnech bych vás nutil uctívat mě. Nepotřebuji vás obracet na víru v mé náboženství v podobě peněz, chtíče a chamtivosti. 10 přikázání bych změnil na 10 návrhů a poukazování na mravnost bych udělal důležitější než mravnost samotnou. Dal bych vám jen tolik náboženství, abyste se navzájem nenáviděli, ale ne dost na to, abyste se milovali. A jako svou poslední zlou strategii bych vás přiměl zapomenout, že celým smyslem náboženství je duchovnost. Kdybych byl ďábel, nepřišel bych oblečený v červeném plášti a se špičatými rohy. Jezdil bych v Lambu, měl hezkou tvářičku a opasek od Gucciho. V podstatě bych na sebe vzal podobu všeho, co jste si kdy přáli a sledoval bych, jak si vytváříte vlastní peklo. Nepotřebuju zapálit zemi. A co se týče politiků, změnil bych nic. Už teď za mě dělají špinavou práci. Kdybych byl ďábel, pracoval bych v zákulisí. Nemuseli byste mě vidět. Normalizoval bych dysfunkci a říkal bych tomu TV show. A v této realitě bych útočil na vaši sebeúctu, takže by bylo těžké se z toho vyléčit. Ukazoval bych vám obrázky falešných těl a dělal bych je atraktivnějšími než ta skutečná. Kdybych byl ďáblem, přiměl bych vás modlit se k technologiím a zbožňovat ty, kdo je vytvářejí. Udělal bych z influencerství drogu číslo 1 a ukradl bych miliony ztracených duší, které by se za ním honily. Kdybych byl ďáblem, neudělal bych to všechno najednou. Místo toho bych si dal na čas. Postupně bych nahlodával vaši morálku. Přesně tak, jak se šíří rakovina. Když už mluvíme o rakovině, kdybych byl ďáblem, krmil bych vás chutným jídlem, po kterém byste onemocněli. Pak bych z vašich lékařů udělal dílery drog, kteří by vám prodávali pilulky, pro které byste se pořád vraceli, místo toho, abyste se skutečně uzdravili. Jo, kdybych byl Lucifer, tak bych věděl, že ve moci jazyka je život i smrt. Takže bych z tvého nože a vidličky udělal tvého kata. Víte, nemůžete dosáhnout vyššího vědomí, pokud je vaše tělo nemocné. Nebudete se rozhodovat pro pozitivní informace, pokud máte zánět. Kdybych byl satanem, byla by moje chytrost obdivována. Proč si myslíte, že slovo zánět doslova znamená vznítit? Kdybych byl ďábel, ukázal bych vám, co je to vychloubání. Vypustil bych na svět pandemie, abych dal lidem šanci se o sebe navzájem opravdu starat, a pak bych seděl a smál se, jak se navzájem vykořisťují a bojí. V podstatě, kdybych byl ďábel, pokračoval bych v tom, co dělám. Bůh je mi svědkem. Už teď ovládám vaše systémy. Nesnažte se proti tomu bojovat. Protože pro můj poslední trik bych přiměl chytré lidi, jako jste vy, aby pochybovali. Zda jsem vůbec někdy existoval.